Tam budu asi po 15, jo? To jsem tam ještě nebyla, ani nepůjdu asi. A tady jde post! Vidíš, to je úplně na pohodu. Tak dělej, Honzo! Viděl jsi to? A Friedrich má o sebe prachy. Ty do bacha, Petr! Tamhle jde, vole. Ty vole, ty máš takový štěstí. Ne, kecám. Ty vole, Martine, tomu asi kolo neukradnou, co? Martine, vole, zkus jet tady přes tupáku. Ukradnou. Hej Petře, tak teďka jdeš ty. Ty vole, počkej, půjč mi to. No, zkus to, ty už jsi stejně mokrý, tička, nebude vadit. Tak mě se nechce plavat takovou dálku. To není. To je daleko. Majda. Majda je žena, ty musí. Ty vole, to je kovový, to tam zahákni a zhoupni se na to půjde. To rupne. Nechci. Krutý, co? A teď můžeš z toho skočit do vody. Dělej, Martine, teď já Martine, ale je to kovový, takže ti to půjde. Se přeskočit. To jo, no ale udělal víš. Ale ne? Já ti to podržím, vole, nebo jestli chceš. Ještě, že máš vesku. Jo, Martina může Kurva, kde jsem skočit. si já nechal vestu? Dělej, to dáš, vole. Někam se mi tam hodí. No, někdo mě nestekejte. Dobře, čestný. Vojta ti... Ne, já se pak bojím. Neboj se, vole. Já vím, že jsem větší váha, že bych to Vole, přešlo to mě. Já jsem měl tak... Davida, vole, ten na tom Ale dvakrát ne, to jel, tyčku. to je jedno. Já jsem měl taky na tyči před loním. Takovouhle tyč tady mají se zemáci, vole. Akorát, že si ji vždycky přinesou, takovou modrou mrtvu. No vole, na tom se nezhoupneš teď. A jo, šlo by to, vole. No vole, urve list, viď? Úplně nenápadně, já tady na to nekoukám takhle. Já furt koukám. Hej, Martine, tak to zkus, vole. to pádlo? Moje. Já jdu zkusit tady tvoje. Kláš tu a tady to je kovový, tahle tyčka. Takže na tom se bude zhoupnout, vole. To je hliníko, to zlomím. Hovno, vole. To není hliník. To zlomím, vole. No ty mi tak dělejte, někdo, shopněte se na tom. dobrý katapult. Přitom. Hej, shopni se na tom, vole. Ne, dej mi to. Dobře. Dělej, tak se na tom zhoupni. No, tak se na tom zhoupni ty. No ty, a oni mě schodí, že jo? Vašku. Pojď mi to. Hej, a nestrkejte mě nikdy. Jo. No jo, bude tak... Jako Lukášovi. Hovno. No ale on mě strčí. Nestrčím, já sem koukám. Ten mě Rebek strčí. Ne, fakt ne, slibuju. A jestli jo, tak ho tam pak strčím já. Já jsem mrtvý. Jo, vole, ty mi tu tyčku strčíš do ruky. Houpí se, ne, neboj se. No, vole, neboj se, známe svý lidi. Ne, fakt. No, vole. Dej tu tyčku. Kam s tím jdeš? Bylo mi svou vestu. Tak běž, už jsem ji našel. Aha, vole. Počkej, vole, pak mi ji strčí do prdele. Dělej. Jo, vole, oni kecaj. Ať nekecaj. Davide, chytni se pořád. Ať to nepustí, neboj se. Debile! Dělej. Mrdám na vás, vole, vám nevěřím. Ty debil. Mrdáš nás. Tak mi dej to pádlo. Hej, to je moje pádlo, dej mi to. Veslo, vole. Tak veslo. Hej, teď se zkus na tom veslu, vole. Martine, zkus to veslo, vole, na tom. Já jsem moc těžký. Tak je to zkusí Tak Petr. neuneslo to mě, jo. Ale ne, to pádlo. No to bádlo by ruplo, no. Asi pod každým. Pode mnou, ne? Zkusit Péťa. Ne. Ta je lehoučka. Nebo David, ten je taky lehoučký. Akorát, že v tom opačném slova. Hej, tak se někdo zhoupněte. Martine, zhoupni se. No ty neboj se, udrželo to i Ale Davida. já to nedosáhnu. Počkej. Dívej. Počkej, já ti zvednu. Nezvedneš. Dívej se, takhle si tady dáš ruce. To si chytneš a jedeš. A skopnu tě tam, vole, teďka. Tak jeď. To mi nechce. To. Počkej, nahrajím si liánu. Kdo jí chytne? Do hlavy. Ten to má dost blbý. Skoro. Ty vole.